Mými hosty ve studiu je totiž Radek Navrátil, který v současné době reprezentuje společnost Future Factory Consulting. A druhým hostem je Filip Plevač, toho už jste měli možnost slyšet v našem podcastu Vše o průmyslu. A jelikož jeho epizoda začala astronomicky rychle stoupat, tak jsem si říkal, že bych ho chtěl protavit ještě zde, ještě jednou, protože mám ještě několik otázek, které jsme tehdy nestihli a hlavně od toho natáčení se doba trošičku změnila. Takže já vítám oba hosty a doufám, že i závěrečná diskuze se vám bude líbit. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, já mám první otázku, která vlastně je pojítkem současné konference, a to, jak se změnila digitalizace, a to strašně nechci říct, ale dobře, kvůli koronakrizi, a spíše mě zajímá, jestli to, co poslední týdny firmy zažívaly, znamená, že se digitalizace zrychluje, akceleruje, nebo naopak třeba začne zpomalovat. A to by mě zajímal váš názor a poprosím jako prvního například Filipa Plevače. Tak z mého pohledu ta současná situace bude impuls jako k určitému prohloubení. Když zhrnu tu situaci, kterou sleduju u firem, a teďka mluvím o firmách, kterýma se třeba bavím osobně, to znamená desítky společností, tak vidím to, že firmy řešily cash flow, řešily potenciální nové obchodní příležitosti a dneska začíná jednoznačně šát po flexibilitě, po větší diverzitě, po větší efektivitě a po dalších nástrojích. A sem 100% digitalizace patří. A myslím si, že dneska to je trošku víc, než dělat nějaký videokonference, ale je to šance tam provázat fakt komplexní nástroje a sám tu poptávku dneska cítím na tom trhu. A budu jenom rád, pokud se do toho trošku vyčlápne, protože vidím šampiony, kteří dneska hýbou a za pár roků utečou všem, ale ten druhý slep by mohl být mnohem silnější. A to je věc, na kterou bych jakoby sázel a které bych chtěl věřit. Poprosím Radka Navrátila, jak to vidí on? Když se podíváme teď úplně v té nejkratší době, co se přímo po tom, co se stalo, tak první byl ten strach. Takže většina firm asi rychle začala uvažovat, kde budou krátit, a určitě mysleli i tady na tuto oblast. A myslím si, že tohle to se trošku usadí, ale myslím si, že bude, a včera to tady zaznělo to slovo, mi se hrozně líbilo, že to bude pragmatičtější. To znamená, že už se ty koruny se budou otáčet v ruce a bude se víc soustředit každý na to, jak investovat první do toho, co mu ty peníze rychle vrátí. Tady bych se možná připojil Krátkovi, protože co jsem poslední dva roky, nebo tři roky třeba projížděl firmy, hodněkrát jste měli šanci třeba vidět něco, čemu bych klidně říkal jako drahý hračkářství. Jo, zajímavé technologie, malý efekt, jo, nepřipravení lidi bez těchto záležitostí. A teďka kromě celkových konceptů si myslím, že budou vznikat prostě drobnější věci, kde bude apel na okamžitou otáčku, no benefit nebo další věci. Tady je zajímavá myšlenka také ze včera. Spousta těch firm možná neumí o té digitalizaci správně uvažovat a neví, kde vlastně je ten správný projekt digitalizace. A tady zkusím přiřát polivčičku vám, protože vy jste právě ti lidé, kteří by mohli pomoct firmám pokládat správné otázky. A mě by zajímalo, jaká může být ta role vás jako expertů na digitalizaci a jakýsi poradenský orgán pro ty firmy, tak jak vlastně pomáháte teďka? Já si začnu... Já se necítím být teda expertem na digitalizaci. Já si říkám, ten nástroj ovládá dneska spousta lidí, já určitě spolupracuju s těma nejlepšíma, ajťákama, těma lidma, kteří dělají systémy. Co se týká mě, já jsem někde uprostřed a vycházím z té pozice z té výroby. Takže já jsem začal jako výrobák, manažer výrobních systémů a myslím si, že tuhle tu část toho zápasu mám jakoby zvládnutou a tu druhou se teprve učím. Nicméně já jsem nazval tu svoji pozici business translator. Snažím se stát uprostřed. Snažím se pomoct hlavně v těch firmách dobře sformulovat, o co jim vlastně jde, jak ten jejich proces vypadá a nachystat to na to, aby vlastně bylo to vůbec pro ty implementátory těch systémů pochopitelné. Jo, takže ta moje role je někde uprostřed a to je vlastně ten základ té mojí práce. Takže já můžu pomoct v tom,
že dokážu nějakým způsobem kapitalizovat problémy té firmy, její zásadní snahy, kam se chce dostat, jak přemýšlí a umět to přetransponovat a předat to těm tvůrcům těch systémů, aby jim dali tu odpověď, kterou přesně potřebují. Já myslím, že Filip Levač bude souhlasit, že být tím prostředníkem je někdy hodně důležité, protože si třeba nerozumí ty světy. Máte to tak, nebo? Dneska vždycky, když třeba bych mluvil znosně a obzvlášť, jak vzdělávám, tak se snažím stavět mosty. Jo, mezi těma lidma, co investují, jsou lajci, dělají určité věci a potom s tím IT světem. Dneska obrovská oblast, kde celý tenhle ten problém hoří. Jo, implementace různých věcí spočívá v tom, že uživatel není schopný přesně říct, co chce, a zadavatel tím pádem není schopný to dodat. Jo, a teďka se pohybujete v těchto věcech, které se musí nějakou formou vybalancovat. Co je poměrně zvláštní, je, že se toho dá naučit docela rychle. Jo, být schopný mluvit s tím IT světem, jejich jazykem, protože já dneska třeba si dám trošku srandu, že jsem poslední měsíce pracoval na nějakých projektech a využívám tam IT lidi jako programátor vývojáře. A ta forma, jakou oni dokážou rychle popsat proces, to je něco fantastického. Teďka jsem takhle pracoval s třema lidma, úplně nezávisle na sobě, a bych řekl, že oni jsou schopni strčit do kapsy de facto kolikrát ty procesní inženýry. Jo, říkám všechny, některý. Oni mají jiný problém. Oni pracují s tím, co se jim řekne, jak by to mělo vypadat. A Radek potom mě klidně může doplnit, že když analyzujete proces ve firmě, kde vlastně startujete, tak většinou na první dobrou nedostanete, jak ten proces funguje, ale dostanete, jak by ten proces měl fungovat. Tohle to ví praktik, tohle neví ajťák. A to je ten důvod, je potřeba ta spolupráce, de facto rozkročit se a být schopný komunikovat jakoby napříč. Jo, to je s těmi věcima. Když se vrátím k té vaší původní otázce, měl jsem krásný rozhovor minulý týden, ještě tak večer s kolegou, co dělá z IT branži, a on říkal, jak ty píšeš ty digitální strategie? Ne? Víš, já si představu takový ten tok těch kybernetických dat, teďka se z toho nějak odpíchnu někam dál. A jsem říkal, Radku, já jsem pracoval jako manažer. Já vezmu firmu, protože jsem jich třeba viděl prostě stovky za posledních 20 let. A já hledám přidanou hodnotu. Málo kdy potkám obor v tom průmyslu, který bych neznal, nebo se tam člověk nezorientuje. Hledám, kde jsou ty přidané hodnoty, podívám se, jaký jsou tam lidi. Je firma připravená lidsky adoptovat nástroje do jaké pokročilosti. Jo? A pak teprve si vybírám, které technologie kam by mohly pasat a co přinesou v krátkodobém, střednědobém, dlouhém horizontu. Jo? A to se dá dělat staršímu způsobama. Jo? Ale prostě, když jdete přes ty peníze a jdete přes ty lidi, tak pro ty uživatele je to mnohem srozumitelnější. Jo? Jak ten rozhovor se spíchne, hele, máme koupit dřív RPčko, rychlej smes. Jo? Co to je za rozhovor? Jo? Tady v tomto ruchu. A samozřejmě dneska máte ještě jednu věc, že se začíná extrémně otevírat to, že jak máte v pořádku sběr dat, sbíráte ho v automatu, tak dneska se schopni de facto už nad tím postavit přímo analytiku. Pracovat s těmhle věcma. Sem tam si něco vyzobnou z nějakých dalších pater těch IT infrastruktur a fungovat úplně jinak. Je to brutálně rychlý. Ale jsou ti lidi připraveni to dělat? Když dneska bude to dodávat někam digitalizaci, je ta firma, ten management připravený řídit jinak? Protože představte si, máte úplně data s jinou přesností. Budete na to sledovali včera? Asi ne. Jo, to znamená, potřeba tu nohu trošku otevřít a tu rukavici zvednout a nějakou formu s ní poprat. Já bych reagoval už v podstatě na tři věci. První je to ztraceno překladu. Já jsem tady dneska slyšel ten názor, jestli by ty lidi, který tohle budou zajišťovat, ten překlad, měli pocházet z té výrobní nebo z té IT branže. Je to úplně jedno. Ale musí to být výroba, který je ochotný se učit IT, nebo ITák, který je ochotný se učit ve výrobě. Takže ten překlad vypadá asi tak, že oni jsou ty role jsou tři, nebo ty postupy jsou tři, který může dostat ty informace. Není to jenom, jak to ve skutečnosti je a jak to mělo být, jak říká Filip, ale ještě mezi tím, jak si management myslí, že to je. Jo? Oni vědí, jaká je ta ideální báze, pak mají nějakou představu o tom, jak dneska na tom jsou a realita je ještě jedna, Já teďka rád kvůli toho vstoupím. Jo. Představte si, že vaši lidi udělali zadání IT firmě, ta napsala přesně to v programech, co oni zadali, ale vy to děláte jinak. Jak budete jako klient spokojený? Lukáš, zkus odpovědět. No. Já se bojím, že kdyby to dělali mý lidi, tak je nechci podceňovat, ale asi to by to bylo hodně zajímavé.
Ale rozumím, kam tím míříte. Ale možná bych se posunul někam trošičku jinam, že my se ptáme, že je potřeba ty firmy, aby byly připraveny a že potřebujeme, aby dělali ty změny. Včera tady byl názor od pana Dobeše, který zastupuje malé střední firmy, živnostníky, a ten tvrdil, ta realita je taková, že nejsou. Naprosto nejsou na to připraveni. A já bych chtěl slyšet od vás možná trošičku více pozitiva, že se to mění, že ty firmy se k tomu dostávají. Ono třeba dneska já to téma hlavně na sociálních sítích jako mě strašně iritovalo, ale že se lidi učili pracovat na dálku. No, tak jako ráno vstanu, obleču se a nejdu do kanceláře. Podle mě to celkem jako jednoduché, ale opravdu pro spoustu lidí nepředstavitelný problém pracovat někde na dálku, používat Zoomy a používat cokoliv. Všechno se to museli učit. A tady mě to trochu ukazuje, že možná opravdu ta připravenost těch firm moc dobrá není, a zajímalo by mě, jestli jako to je na dobré cestě, vy učíte, takže vy pomáháte to zlepšovat, ale bohužel k vám se dostanou hlavně ti lidi, kteří jako tu změnu chtějí dělat. A teďka jak ty lidi, kteří tu změnu dělat nechtějí, naučit tu digitalizaci? Za mě největší problém dneska už fakt není ta schopnost firem vyvinout softwary, které by dokázaly řídit fabriku, obchod, sklady, cokoliv jiného. Myslím si, že jsme v době, kdy tohle už je v podstatě možné udělat jakkoliv. Ten přesah tady je obrovský, oni prostě ti ajťáci neustále pracují a vymýšlejí nové věci. Ale fakt je to úzký místo v porozumění tomu vlastnímu procesu a schopnosti to předat. A ta digitalizace, pokud chcete digitalizovat něco, čemu nerozumíte, tak to zdigitalizujete tak, jak tomu porozumíte. Pak se divíte, že to nefunguje a házíte to na tu digitalizaci, tak to není. Tady je ta moje přesmička na ten lean, já tomu neříkám jenom lean, to můžeme říkat world class manufacturing, můžeme říkat cokoliv, jakým způsobem řídím tu fabriku. Když tohle dělám špatně, tak ta digitalizace tohle hrozně odkryje. Normálně to ukáže prostě, že tam mám tu chybu, že přijde ajťák a zeptá se v tomto bodě, prosím, pane manažere, můžu doprava nebo doleva? A on řekne, no, v dubnu, v úterý a o půl čtvrtý, a když fouká, tak doprava, doleva ve středu a pak mám ještě asi 15 podmínek, jak to má fungovat. Že ten můj proces není na to nachystaný, abyste ho přepsal jenom do 0 a 1. Jo, a tady je ta přesmička do toho, že ty procesy musí být narovnané. Já jsem to když si popisoval ještě, když jsem dřív přednášel, jako elektronizace versus digitalizace. Já zelektronizuju ten svůj systém, jo, když někdo slyším, že má cíl jako bezpapírovou výrobu. Bezpapírová výroba je důsledek. To není cíl. Jo. Prostě v momentě, kdy ty data všechny už mám, tak nemám důvod je dávat na papír. Ale to nemůže být ten cíl, to je elektronizace. Já to jenom převedu jakoby do různých Excelů, možná nějakých malých softwarů nakoupených, ale myšlenka je jiná. Myšlenka je ten proces mít natolik čistý, aby šel lehce digitalizovat. A ty náklady na tu digitalizaci jsou potom taky minimální. Já bych tady možná zmínil jeden důležitý fakt, kdo nezná, Radka Navrátila nezná pořádně. Tak teďka zaznělo, že když to otočí na ten lean, a Radek Navrátil za svého působení ve Škodě Auto, ve Valeo, pokud se nepletu, právě Leanu a propojení digitalizace s Leanem se celkem intenzivně věnoval. Tady Filip Plevač tvrdí, že asi jde o největšího specialistu na tuto doménu v České republice. Jedno z největších, jaký jsem se potkal, jednoznačně. A já jsem shodou okolností zrovna dneska ráno na sociální síti narazil na zajímavou diskuzi, jestli se Lean dá digitalizovat. Tam hodně názoru, že je to blbost, pak teda, že se musí definovat, co je to lean, a že se musí definovat, co je to digitalizovat. Dá se digitalizovat lean? Já bych tady teďka předběhl. Vy totiž, když budete cokoliv chtět digitalizovat proces, tak ho musíte popsat. Většinou ten druhý krok je, zjistíte, že on v reálu běží už trošku jinak, než ho máte nakreslený. To znamená, vy než to dáte na digital, tak už má cenu to i zoptimalizovat. A většinou to znamená, že to protáhnete leanem, a pak teprve to de facto v úzovkách trošku zavřete jako digitálním nástrojem, jako jsou senzory, sběr dat a všechny další věci, které tam potřebujete postavit. A to se jednoznačně ukazuje dlouhodobě jako naprosto efektivní postup. Včera tady zaznělo od přednášejícího z Rockwell Automation, že ta data často, pokud nejsou digitální, že jsou ohebná. Mně se to líbí, je to takové pěkné vyjádření. A my s těmi daty žijeme.
všechny ty lean metody a celý ten způsob řízení procesního je postavený na datech. A je úplně zřejmé, že když ta data budou přesnější, tak to bude lepší. Tam není co řešit. Myšlenka celého tohoto řízení, tak jako propaguju já, je o prioritizaci. Jo, když chcete prioritizovat problémy. Jo, vy máte ve fabrice, když si spočítáte, kolik velkých problémů jste schopni řešit denně, jaká je vaše kapacita, tak jsou to 3 až 4 problémy v fabrice o 500 lidech. A pak si představte, že si pozbíráte data a reportujete si prostě 50, 60 problémů denně. Vaše kapacita je 3. Vy potřebujete lepší data o těch 3 problémech. Jo? A tohle je ta digitalizace, vám ty data poskytne. Je tam jedna strašně velká past. Ty data se nedají interpretovat různě. Ty data jsou přesná. A já to pořád říkám, je lepší být, vědět na krev, jak na tom jsem, že dokážu třeba vyrábět na 63% a těch 37 si rozdělit. Ale my si radši řekneme, nebudeme tam počítat tohle, tohle, tamto a jsme na 86, že to číslo je hezčí. Jo, to koneční číslo je hezčí, tak to děláme takhle. A tyhle ty data ukazují opravdu reální čísla a tam to začíná. Je to sběr dat je vždycky ten první krok a s těmi daty se musíte naučit pracovat. A to je obrovský šok pro ty firmy. Tohle je ta změna kultury. A tím, že Lean se snažil celou dobu o změnu myšlení lidí a velmi často to skončilo tak, že se pouze kopírovaly metody. A lidi je dodržovali jenom proto, že to chce šéfstvo a nerozuměli tomu, tak tyhle ty data způsobují tu změnu té kultury jako sami. Konečně máme nějaký nástroj, jak tu změnu kultury zapříčinit. A ta změna kultury teď není směrem k Leanu nebo k něčemu takovému, ale je to daty řízené v fabrice. Toto ty data dokážou, když jsou jedny a všichni se na ně musí dívat stejně, protože jiný data nemají. A musí se naučit jim věřit a musí naučit na ně reagovat. Dneska tady v tomto systému není možné zamlčet nějaký problém, protože nevím, jak ho řešit. Jo? Takže to, jak digitalizace pomáhá tomu, aby fabrika byla lean, byla efektivní a opravdu řešila ty problémy, které jsou důležité, je jedna část. Druhá část je, že tyhle data... Já to doplním. Jo? Ta digitalizace v té primární podobě, proces, data, všechny věci, ona přináší transparenci. On obrovský rozsvítí věci, které nebyly vidět. Jo? Co tam je? Navíc ty data vám ohodnotí ten problém, čili vám ukážou, kolik můžete utratit na to, abyste ho vyřešili. Když máte dobrý data, tak víte, že tenhle problém vám se zdá obrovský, zastavujeme fabriku, ale ve finále mě stál tak málo, že se nevyplatí teď momentálně hodně investovat a budu investovat jinam, kde mám jako větší problém. Dokážete vidět komplexitu problému, ne na lince, protože je někdo naštvaný, ale proto, co to přináší pro váš biznis. Dokážete opravdu ohodnotit tu důležitost a jsme zpátky u té prioritizace. Zpětně. Když vám druhou část, to znamená, jak Lean pomáhá digitalizaci, to jsem se asi už pokusil vysvětlit a jde o to, že když ten proces není v pořádku, tak ta digitalizace je dražší, dělají se chyby. Jo? A já jsem tady slyšel hodně názorů na to, že musí být strategie. Mimochodem to, jak se říká, že musí být ta strategie, že člověk musí vědět, kam jde, se trošku působí to taky takový malinký blok. Jak se říkalo, je to hrozně drahé, je to jenom pro velké firmy, a když dneska řeknete někomu, kdo má 6 zaměstnanců, že si musí zaplatit tadyhle Filipa, aby mu udělal strategii, tak je to úplně stejný blok, to stojí to peníze, nutí mě to přemýšlet, ale znamená to dělat ten biznis správně, já to beru. Ale ta strategie by měla vycházet vlastně ne úplně ze strategie digitalizace, ale ze strategie té firmy jako takový. A když bude přemýšlet o svém biznisu, tak mám dnešní stav, mám budoucí stav a ten budoucí stav na něj použiju mimo standardních ještě digitální nástroje. A o to si tak, to zrychlím, zjednoduším. Jasně. Já musím přemýšlet o biznisu, ne o digitalizaci. Tady se nám začíná pěkně rozvíjet. Nějaké věcí. Já mimochodem zaznělo, jako, že jste drahý, tak to snad tak hrozné. Ne, to je v pořádku. To je v pořádku. Takže jste drahý. A já dneska třeba mám klienta, který má obrat jako v desítkách milionů korun a platí mi stejný peníze, jako mi prostě platí klienti z miliardy Moratova. Protože je to o té přidané hodnotě. Jo, jinak prostě jak jste třeba diskutoval o to vzdělání a další věci, a teďka se vrátím ještě k tomu Radkovi. Když dneska mluvíte s firmama, které vidíte po první, po druhý nějaký krátký rozhovor, tak posloucháte tyhle informace. Máme spoustu dat, nevíme, co s něma. Koupili jsme asi 25. software, úplně nám to jako nejde. Jo. Málo kdo vám už řekne, že kromě těch softwarů a všech možných věcí, které mají, tak tam samozřejmě pracují naplno s Excelem. Jo, ve spoustě firm. Jo. Jsem se musel usmát, jako říkal kolega, že jaký je nefrekventovanější mes systém jako v českých firmách. Excel, říkám, to jsi slabý, protože to. Já si myslím, že to je RPčko dneska, jako v těchto těch věcech. Ale
Vy se potkáte u těch strategií něco jako s architektem. Vy buď můžete koupit nějaký sofistikovaný stav, který je nějak obsan jako celý systém, takové, co na trhu nemáte a ty firmy nechci jmenovat, co tam je, anebo prostě potřebujete fakt nějakého průvodce nebo nějakého architekta. A bacha, to nemusí být ajťák. Tam jde o to, aby to mělo hlavu patu a nějakom to pokračovalo. A druhá věc, pokud ti lidi v té firmě nejsou připraveni ty nástroje používat, tak v tu chvilku se dostáváte do kategorie driveračkářství. Jo, dneska spousta lidí vytáhne iPhone a řekne jasně, uvnitř je počítač, který je výkonnější než počítač, co řídil přistání na měsíci, ale málo kdo vám řekne, hele, ve firmě máme RPčko, který používáme z 15%. Jo? To už jako tak úplně nezní dobře. No, protože to se dá týkat, tam nedáme biznes, ale to tomu přece rozumíme, že jo. A toto je prostě těžký a je to složitý. Ty firmy, které dneska si vezmou někoho, aby jim třeba poradeno pomohl, jo, ono je to o pokoře. Jo, ti lidi prostě jsou připraveni zeptat se, ti lidi jsou připraveni se učit. Jo, to je tam to důležité slovo. A teďka bych nechtěl třeba atakovat ten lean, ale lean je něco, co se naučíte pár základních principů a pak je v praxi dokonalujete a díváte se, a to je tak řekl krásně, na celý biznes, na celou logiku, jo. A to je u toho digitálu, tady se bez hardové znalosti neobejdete. To se jako nedá koupit někde za 3 hodiny na nějakým projektovém školení. To jsou fakt věci, které ten člověk musí trochu nasát. A ten problém tedy je, že ten IT svět má tunu expertů, jo, který ale nechápou, jak fungují firmy většinou. Já teďka to nemyslím špatně, tam 100% lidí to znají. A ten druhý svět ví naprosto přesně, co by chtěl dělat, ví, kde má klienty, ví, kde je přidaná hodnota, ale neumí to prostě nakvantifikovat. To, co ten digitál dneska přináší, třeba velkých dat, je to, že vy de facto použijete zbraně hromadného ničení s nějakou prostě poměrně velkou přesností. Jo, když řeknu hloupý příklad, někde chatbot řeší nějaký prostě přijímání lidí, má nějaký otázky, ten člověk se provolá, zodpoví na 5 otázek, dobře, a přepíná se obchodnické pracovníky, tady to dokáže dělat. Jo. To znamená, digitální nástroj odfiltruje resty a ti lidi, kteří jsou drazí a něco umí, pracují s lidmi, u kterých je ta šance daleko větší. A to je v podstatě většina těch nástrojů, včetně predikce. Takže tohle to je zajímavý. Ale ještě jak jste říkal o tom, jak firmy chcou nebo nechcou, nebo že to mají strašně těžký. No, víte co, já dneska si pořád držím takovou tu rovinu, že bych chtěl vzdělávat jakoby nějak naširoko a vždycky třeba domluvám nějaký, já nevím, 4-6 workshopů za půl rok. No. Většinou těch workshopů ještě probíhají tak, že jsou zdarma. Takže já se vždycky strašně dohaduju, protože já říkám, já učím, já tenhle business, já učím. No, to znamená, tak jsem zaplacený. To je vždycky strašný problém a pak na těch workshopech, který vždycky nějaký uživatel někam dává zdarma, je strašně málo lidí. Jo. A k těm zájmům. Letošní rok jsem to úplně nesondoval, a loňský rok byla v lednu velká konference přes 200 lidí. Jsem tam nemohl být, a kolega mi dal kompletní seznam registrovaných účastníků. Tak jsem to vzal a říkal jsem si, kdo tam bude zajímavý. Myšleno uživatel, kdo se někam posunout. Našel jsem 7. Asi z 260 lidí. Jo. Odfiltroval jsem diplomaty, odfiltroval jsem prostě agentury, odfiltroval jsem dotační poradenství, odfiltroval jsem obchodníky, dodavatelů, jo, a tak dále. Zůstal jsem na 7 lidech. Jo. Pak jsem byl na podzim na nějaké jiné akci, kde jsem znovu dostal seznam účastníků. To bylo něco lepší. Těch bylo tuším jako 212 a tam jsem tady těch lidí našel asi 30, 27 nebo 30. A co bylo strašně zajímavé, že jsem všechny znal. Jo. Víc jak polovina z nich byla na některých z mých workshopů nebo konferenci, který jsem dělával 2 roky nazpátek. Jo. To znamená, že jakoby ta skupina, která se chce někam posunout, a jak myslím, opravdu chce, jo, je relativně pořád úzká. Jo, to znamená proniknout, jaký jsou ty technologie, jak se dají integrovat, co má nebo nemá smysl, co umí moji lidi v těchto těch věcech. Jo. To je prostě něco, co teprve asi začne oslovovat nějakou širší skupinu firem. A proto si myslím, že i ten současný stav je jakýsi impuls. Jo. Akorát to není už impuls, jako že chcem být první, ale je to impuls, že musíme. Pro mě je těžké nereagovat na to, že tuším, které jsou to konference. Já doufám, že u nás jsme procentuálně na tom trošku líp, té posluchačské základny, protože myslíme si, že opravdu dělat konference jenom pro konferenci jako nemá moc smysl a snažíme se i tím krokem, co dneska děláme, opravdu dostat se k těm, co by to měli slyšet a moc doufáme, že to slyší teďka. A to je úplně v pořádku. To, co děláte, je fajn a v rámci etiky jsem nepoužil vaše konference. No, v rámci těchto věcí. Já jsem ještě trošku reagoval tady o tom zájmu těch lidí o tu digitalizaci. A to je asi to, proč to tady dneska děláme, proč jsme tady všichni. Aby jsme ten zájem zbudili, aby jsme vysvětlili, trošku odbourali některé ty strachy a podobně. Já jsem pořád u těch komplexních řešení. To jediné, co potřebujete, aby bylo komplexní, je uvažovat na té architektuře, abyste měli konektivitu.
Jo, vy nepotřebujete komplexně vymyslet, jak budete dělat datové modely, jak budete pracovat s těma datama později, jak je budete vyhodnocovat. Vy to ani nemůžete vědět. Ale musíte mít tu konektivitu a nachystat si nějakou platformu, která má možnost prostě pokračovat dál. Ale začínáte sběrem primárních dat. A na tom zase se mu toho lídnu, protože když se naučíme na tom raním meetingu v té fabrice, když se ty lidi potkají, pracovat s těma primárníma datama, tak jednak se naučíme rozumět těm datům, těm procesům líp. A zároveň zpřesníme sběr těch dat, protože ho budeme challengeovat tím, jak na základě toho řídíme fabriku. Tady je jeden strašně důležitý aspekt. Ty data se musí velmi rychle dostávat zpátky až k těm strojům. Jo, už v té první fázi. Já teďka bych řekl ke strojům, k lidem, který to no, k těm lidem, který ty stroje obsluhují, to jsou zákazníci toho systému. Já jsem zažil tolik manažerů, co ukazovali v mobilu, že vidí, že se jim tamhle mašina 362 zastavila na 12 minut a co s tím budeš dělat? Jo, tady na tom golfu teďka, jako, co s tím budeš dělat? Proč to máš? Jo, to je k ničemu. Takže primárně, jak si řídí ta výroba, tak se naučit už ty lidi dole, všechny řídit podle dat. A ty vám pak ty data natolik zpřesní, že po roce sbírání těchto dat, z toho to můžete kouzlit neskutečné věci, potom s tou datovou analytikou. Ale jít do toho s tím, že už si objednám datové analytiky, protože jsem napích mašiny a nevím, co mi z toho leze, nemá smysl. Takže a tady chci jenom ukázat, že to může začít pomalu. Může to začít tím primárním sběrem dat a hned to řešit a všechny naučit, že tyhle ty data jsou to, co řídí tu naši fabriku. Podle nich se rozhodujeme. A když tohle naučíte ty lidi, tak potom získáváte know-how pro ty pokročilejší věci, které chcete zavádět. A získáváte ho uvnitř ty firmy. To je hrozně důležitý. No tohle to nejde nakoupit. Prostě takový mistr, který denně dělá 10-20 operativních rozhodnutí na základě dat, to je pro vás poklad, když potom chcete digitalizovat nějaký vyšší celek. Jako je tam jedna z věcí, taková strašně legrační v tom vzdělání, protože já spolu zpátky k lidem. Jo? Radek teďka krásně zmínil toho mistra. Když ten člověk čelí vlastně novým informacím, tak on chtě nechtě postupně bude měnit svoje chování. Jo? Protože to je biznis, to znamená ty výmluvy, co měl předtím, mu dneska na těma datama už nebudou stačit. Jo? A já jsem sám, když si zažil to, když jsme v roce 2010 zdigitalizovali výrobu, tak prostě během půl roku ti lidi vykazovali prostě 15 minut plus odstávky a tam bylo do minuty. A to bylo bez rozkazu. Jo? To prostředí vytvoří tlak a takovou transparenci, to začne prostě měnit chování. Jo? A potom vy máte mnohem víc informací, dokážete na ně reagovat. Jo? Ale dneska, když se podíváte třeba na, já nevím, RPA, jo, co prostě běží, jak je to rychlý, tak si řeknete prostě dobrá analýza, týdny, možná měsíce, když to přeženu, jo? Implementace ve dnech, možná v týdnech. Ale změnit těch návyk těch lidí, kteří tam budou v nějaké interakci něco řešit. Ale měsíce jsou krátká doba. Dneska jsme se tady bavili, jak jsem říkal ze srandy, to je naštěstí o biznis. Tím pádem to není typu, jakože roční pernamentku na začátku února do fitka vyhodím. Tady prostě už jdou peníze, který to nepustí. Jo? Který prostě už budou fungovat stylem v rámci toho vedení. Ty prostě buď ty způsob řízení upravíš a máš jako několik nějaký čas, anebo to bude někdo jiný. Jo, protože s těma to datama dělat tyhle výkony je prostě škoda. Jo? A tohle si myslím, že budou věci, které budou pořád pokračovat. Ale když se ještě vrátil k tomu vzdělání. Když jsem stavil ty věci, jak je učit, tak jsem si řekl několik základních věcí. Odstranit tou wow. Jo, protože dneska, když se mrknete na sítě nebo na nějaký videáčka, víte, co všechno dělá virtuálně, co všechno se dá propojit. Jo? A pak zkuste najít jednu takovou firmu, která to používá. Jo? Zkuste najít jednu takovou firmu třeba v Čechách, která má umělou inteligenci nad celým procesem, ne v nějakým úzkým bodě, nad celým procesem. Jo, jak skončíte prostě jako v tom, že budete, jako asi najdete. Já třeba znám kluka, co dělal prostě neuronové sítě nad logistickými procesy, třeba 6 roků naspátek, jo. A to jsou super ITáci, jsou to úplně výjimečné věci. Jo, takhle co je. Sumna z tohoto wow, de facto se na to šáhnout. Jo, my jsme s Radkem byli u robotů, když si prostě generální ředitel vezme robota, zkusí si odpohybovat, a tím pohyb napíše program, a do hodiny dá věc z bodu A do bodu B, tak nejde o to, abys to naučil. Jde o to, aby pochopil, jak je to jednoduchý a co ti lidi, kteří to mají umět, se mají naučit. A v těch vazbách, když ti lidi získají ten přehled, co se dá nebo nedá dělat, tak to může šlapat. Dneska máte to se dneska hodně změnilo. Je tady spousta malých IT firm, které jsou neskutečně kompetentní. Rychlost, dobrý ceny, můžete jet. Jo. To je velice zajímavý tady tohleto. Takže dneska fakt sundat z tohoto wow, podívat se na zem, jo, a najít si prostě jednoduchý věc, které mě zajímají. Ty strategie jsou spíš o tom, že jak uděláte 8 ostrůvků pozitivní deviace, tak abyste taky dokázali ještě někdy spojit. No, od toho jsou ty strategie obecně. A od toho člověk přemýšlí a uvažuje, v jaký kontext na to půjde.
Ale pokud dneska se ty lidi nepřipraví, a já se teďka dělám srandu, to je jako vlak, jo? Ta příprava těch lidí jsou jako koleje, přes který potom projede ten digitální transformační vlak tou firmou. Jo? Protože jak ty projekty nezvládnou, nebo je tam nějaký zápal, nebo je tam chuť se něco dalšího dovědět, jo? Tak stojíte na místě. A to je škoda. Já bych možná reagoval na jednu věc, kterou já vidím jako možnou překážku digitalizace. Protože ona častokrát je lepší, když není hnána z vrchu, ale opravdu požadavkem z té výroby, třeba toho mistra. Ale je to vidět, jak jste řekl, všechno je vidět. To znamená, je i vidět to, jak přirozeně ten operátor je člověk lenivý. Prostě my všichni jsme leniví. A tady díky těm datům můžeme odhalit to, že opravdu ten člověk nepracuje efektivně. A proto, když to ten člověk chápe, že to bude vidět, tak to tam nechce. A může klást nějaké překážky tomu, aby se ty nástroje začaly používat. Aby není to někdy tak, že opravdu je překážka u těch lidí, buď to nepochopení té technologie, anebo naopak moc dobré pochopení. Ukážu vám jeden příklad, který trošku na to odpoví. Jo? Před nějakýma, já nevím, třeba 6-7 rokama jsme řešili přestavby na výrobních linkách. Teďka měl jste perfektní informace, kdo tu přestavbu dělá, jak je ta přestavba dlouhá. Aby ty data byly lepší, tak my jsme udělali rozškálování těch produktů. Jo? To znamená, tady ta přestavba je lehčí, tady je méně lehčí, tady je hodně těžká. A zjistili jsme takový zvláštní efekt, že zatímco třeba u kvality nebo u počtu výrobků v produktivitě se ti jednotlivé linky a operátoři a směny lišily raté málo. Ale u změn, které tam probíhaly, ty rozdíly byly v násobcích, jo? To znamená ve stovkách procent. Teď jsme udělali ranking. Jak mají tenisti, tak jsme takhle měli seřizovače. Teďka jsem viděl, že třeba těch prvních 6 to dělal úplně úžasný časek a třeba posledních 10-15 bylo horších. No? A na to jsme navázali, teďka to je vždycky ta. Digitalizace je jenom jeden bod ze skládačky. Jo? To znamená, postavili jsme na to vzdělávání. A zjistili jsme za půl roku, že když ty lidi vzděláváte v tom, jak to mají seřizovat, a teďka je to naše zkušenost, může to neprobíhat jinak, jo? Říkám, to je moje osobní zkušenost. Tak jsme zjistili, že ti nejlepší seřizovači mají trojku jako známku. A takový ti průměr má jedničku. A my jsme zjistili, že na to vzdělávání úplně kašlou, protože jsou prostě dobří, že jo? Tak jsme chvilku dumali a pak jsme řekli jednu věc. Chlapi, tady jsou na stole peníze. Ve chvilce těch posledních 10 se zlepší o 20%, je to vaše. To znamená, celý vzdělávací systém, který jsme tvořili, já nevím, půl roku, jo? Tak jsme řešili touto formou, půlka na to zabrala. A co bylo klíčové, v tu chvilku oni pustili pár informací, kterou oni tu digitalizaci neseženete. A my jsme byli schopni ten proces znovu někam posunout. No? Co jste vzpomněl na svoji definici výrobního systému, když jste přijeli za mnou do Škodovky na tu přednášku? Jsem se snažil vysvětlit, že výrobní systém spočívá v tom, že potřebujeme zjistit, jak to děje na noční. Jo, to je základ. Není to jenom o těch lidech, oni nejsou jediný, kdo to blokuje. Chtěl bych být asi trochu pozitivnější, ale dobře. Ten člověk je zvyklý dneska dostávat peníze za něco, kdy tam je nějaká páka. My víme, že reálně je schopný teďka, ať je to jednoduchý, vyrobit 100 kusů za hodinu. My mu dáme normu 80 a řekneme, 80 je to, co mu tobě chceme. On se bojí vyrobit 81, aby jsme mu normu nezvedli. My, když mu dostatečně vykomunikujeme, že víme, že to umí 100, a těch 20 už má na to, že je prostě jenom člověk. Když budeme tohle, to je ta transparentnost, jo? I v tom, co po těch lidech chceme, v těch normách. Kolikrát dáváme to 100% jako měřítko něčeho, a to 100% to rozhodně není. Jo? Čili je to zase o těch lidech, co to vysvětlují, ty normy, jak řídí ty své lidi, co po nich vlastně chtějí. A to jsem zpátky u toho, co jsem říkal před chvílí, když to bude na krev, a já budu vědět, že přesně toto je opravdu to číslo a že přesně maximum je opravdu toto. A já akceptuju, že nikdo nedělá maximum 24/7, to prostě nejde. A budeme ale transparentní, budeme to mezi sebou vědět, tak najednou odboráváme tady to. Jo. Druhá věc je, jsem si přednášel taky o tom, jak se změní role toho manažera. Dneska manažer je vlastník informací. Jako vlastník informací mu to dává neskutečnou sílu, ale tvoří to taky velkou část jeho, řekněme, ega nebo toho jeho postoje, toho jeho manažerství, že on má ty informace. Když ty informace budou mít úplně všichni, tak ta jeho přidaná hodnota musí začít být v něčem trošku jiném. Jo? A tohle to je změna, na kterou podle mě nejsme vůbec připraveni. A teď možná budu úplně kacické, ale ta myšlenka je taky v tom, že ty lidi, kteří mají o tohleto privilegium, že jsou jediní, kdo má informace přijít, jsou ty, kteří rozhodují, jestli budou investovat do digitalizace.
Jo, tak možná tady já vidím trošku větší brzdu než u těch dělníků, kteří by chtěli podvádět. A kde je budoucí přidaná hodnota toho manažera? Jsi se nad tím přemýšlel? Já jsem to tady taky zkusil říct, já myslím, že role toho manažera je v té prioritizaci. On je ten, kdo má, když už má mít rozhodovací pravomoc, tak se má rozhodnout, kam se dej zdroje. Jo? A když mám lepší data, tak by on měl správně rozhodnout, že ne vždycky to musí vycházet jenom z těch dat, to posunutí mimo ty data, že nejenom data, jinak by to mohl řídit počítač. Ten lidský aspekt je tam umět odhadnout rizika, umět řídit rizika. Jo, a on má řídit ty rizika a má určovat priority, čemu se budou věnovat ty lidi. To je podle mě ta hlavní role. Jedna z věcí třeba, dneska dokážete algoritmicky udělat třeba to, že máte klasifikované zakázky a máte klasifikované kompetence lidí, kteří na nich pracují. A vy jste schopni algoritmicky nasměrovat ty složitější věci těm lepším lidem. Dosahujete rovnou lepšího řízení, lepšího výstupu, ale co je hlavní, to co říkala Radek krásně, jo? Že prostě máte ty zdroje na těch místech, kde je potřebujete. Jo, protože slabý člověk vám na těžké zakázce udělá problém a hodně dobrý člověk na jednoduché zakázce se v podstatě nudí. Jo? Ale je to fakt o tom, jakoby najít ty věci, jak se s nimi dá pracovat a pořád jakoby někam směřovat, pořád jí za nějakou hodnotu. Jo? To, co dneska třeba tady my diskutujeme hodně výrobu, a dneska prostě digitalizace tohle nástroje jsou fantastický v obchodě, jo? V marketingu. Vývoj je extrémní téma. Jo? U nás se to moc ty firmách nenosí. Ale vývoj jako proces je kolikrát to nejdelší, co v té firmě probíhá. Tady být schopný monitorovat čas, řídit nějaké věci paralelně. Jo? Jako dneska prostě takový to, já nevím, from idea to market, jako dostat ten výrobek rychle prostě někam. Jo? Teďka samozřejmě třeba ze stovky věcí proběhnou jenom 3, ale čím rychleji ty věci děláte, tím méně tam pálíte nákladů. Jo? Protože vývoj, výzkum je strašně drahá záležitost. Jo? To je úplně extrémně o penězích. A pokud já tam dokážu ty věci prioritizovat, zjistit, kde jsou, odhadnout nějaký podíl, zmenšit počet jako fyzických testů, které verifikují ty podmínky, které jsem našel, tak prostě to je dneska oblast, kde ten digitál úplně může zářit. Jo? Nejenom to, já bych doplnil základní vlastně přínos ty digitalizace v tom propojení. Vy když vyvíjíte výrobek, najdete tolik slepých uliček, ke kterým máte data. Vy máte data ke všem rizikům, vy máte všechny varianty. A vy si to, až ten výrobek vyvinete, tu jednu verzi, takhle dáte do té výroby a zbytek dat si necháte. A ta výroba znova musí přijít na to, co nefunguje, znova musí přijít na ty rizika, znova musí nastavit si věci, přitom vy v tom vývoji všechny ty data už máte. To propojení digitální, když zase jenom zmíním, když ve vývoji někdo používá třeba virtuální realitu a jede na nějaké platformě a tam si ji používá na to, aby to dobře vyvinul, a vy potom ve výrobě chcete pomocí virtuální reality trénovat a celé si to znova musíte naprogramovat. Protože to z toho vývoje prostě jednoduše nedostanete. A přitom tohle existuje, ty modely. Jo, tolik se utrácí těch peněz proto, že během toho vývoje narazíte na spoustu informací a dat, který můžete neskutečně využít pro kvalitu, pro efektivitu v té výrobě. A tak jde o to ty data umět propojit. A tady třeba je selhává hodně mezi vývojářskými firmami a výrobníma ta konektivita těch platform. Jo? Že ty vývojářský jsou samozřejmě mají jiný cíle, takže jsou v něčem složitější, něco úplně opomíjejí. A tohle spojení, to je hrozně důležité, protože tam dostanete, ty data zaplatíte jednou. Jo? Takže ano, a já se třeba teďka se věnuju jednomu zajímavému procesu v retailu, kdy se snaží třeba taky z toho automotiv pochytit něco, co je tam teďka dobře a přesunout to do toho retailu, že se sami cítí tak nějak řekněme na hraně toho, co dokážou. A není to jenom retail, teď jsem nedávno řešil projekt, který se týkal stavění cest. Jo, a to jsem dělal 15 let v automotiv. A myslel jsem si, že tam nemám tomu co říct, ale mám. To je na tom to zajímavé. Já bych se dostával pomalu k závěru a strašně doufám, že se nám podaří být pozitivní ve směru digitalizace opravdu probíhá a probíhá tak, jak bychom chtěli. A vy dva máte neskutečné možnosti v tom vidět do těch firem. A pokud je to možné, bez jmenování samozřejmě názvu společností, vím, že jste hodně pod NDAčkami a tak dál, takže spíš možná jenom příklad nějakých projektů, které se vám za poslední dobu líbily, byly z oblasti digitalizace a posunuli tu firmu někam, kam se posunout měla. Tak jestli oba dokážete jmenovat jeden nějaký zajímavý příklad toho a
pojďme si i ukázat vlastně, že to není o té Škodě auto, jak to tady zaznívalo, že digitalizuje jenom Škodovka a někdo jiný vlastně jako na to nemá peníze, tak třeba i kdyby ta firma byla menší, tak se vůbec nebudu zlobit. Já teda začnu a vezmu něco jiného. Teďka vezmu projekt, na kterým pracuju. No? A vytáhnu jako ambici. To znamená, máte diskrétní výrobu, dejte se o firmy v miliardách, ubrat. Máte diskrétní výrobu, není tam takových těch klasických 4-5 operací, je tam tuším 7 až 8. No? A teďka to řeknu úplně lidově. Jako chtěl bych s nějakým algoritmem, který se bude vybírat, porazit místní APSko. Ale to vezme jako takovou sportovní terminologii. No, to znamená, a má osobní ambice je, že na diskrétní výrobě, pokud je nějak normálně řízená, lidi sem tam zpomalují stroje, máte tam složitý věci, nějaké deskripce, tak já si má osobní ambice je 20%. No, to znamená, že o 20% za jednotku času protáhnete víc produktů jako tím procesem. Jo, co tam je. A teďka, co je sranda? Potřebujete si prvně srovnat procesy a data, že jo? Takže jako jsou výborný rozhovor, ale úplně fairovej. Bavím se člověkem, který tam řídí IT, a oni jsou zároveň schopní, oni jsou hodně vysoko. Oni jsou schopní programovat i vlastní aplikace, jako v nějaké, prostě doma na domácí půdě, jako zajímavý. A není to automotiv, ať máme jako něco veselějšího. A jakoby říkám, OK, hele, jak dostaneme informace ze senzorů? Není můj biznis. No, super. Co PLCčka? Není můj biznis, říkám. Tak, abych to otočil. Všechno, co je IT infrastruktura jako vaše, a od toho rozvaděče ve stroji, už to má údržba. Přesně tak, paráda. A teďka vidíte, že už v téhle fázi člověk musí postavit nějaký první most, jo? Protože jak skončíte v tom, že tady informaci dá tento člověk, tento a nikoho nezná výsledek, je to špatně. Jo, co tam je? Ale co je zajímavé, že vezmete šéfa logistiky, který apropo má docela slušný jakoby IT znalosti, a teďka mu řeknete, Vítku, já bych se na toho chtěl nějakou formu podívat, co tomu říkáš, nějakým způsobem, a mě chvilku poslouchá, teďka jsem čekal nějaký dotaz nebo nějaký boj, a on říká, takže v podstatě jde o nějaké předpovídání, říkám, přesně tak. Na online datech pustíš jako predikční prostě nástroje a když půjdeš do jakoby diskrétní výroby, tak úplně první, co člověk musí trefit, úplně první, co musí trefit, aby viděl, že v normálním světě, tak trefí mezi zásoby. Jo, to znamená, že okamžitě atakuje logistiku, jo, která tam je, to znamená vnitrofiremní. Jaký jsou zásoby, jak se hejbou nebo nehejbou. Jo? Další věc, kterou trefíte úplně 100%, budou právě ty změny těch operátorů. Jak dokážou rychle se řídit stroje pro nějaké další věci. Tady se jedná o maloserové věci, to znamená velice časté změny. Jo? Důležitá kompetence. Jo? A takhle půjdete jedno po druhým. Jo? A jako velice zajímavý. A žádný wow, není to automotiv, je to prostě česká firma, český majitel s ambicema, který se nebojí někam dát, co tam je. Jo? Jako zajímavý. Takže není to jenom automotiv, máte klidně z automotiv. Já mám takovou, co asi Filip bude trochu smát, ale já jsem udělal jednu takovou zakázku na 2 dny. Jak jsem zvyklý uvažovat hrozně ve velkým, jakože jo, takhle to prostě nějaký strategie, kompetence, něco. Tak jsem se náhodou úplně dostal k jedné zakázce, kde měli asi data, takhle říct, můžu strojnásobit objem na jedné výrobní lince a chtěli postavit ještě 2. A místo 3 linek, který jsem měl trošku vylepšit, aby jako to byly trošku modernější, jak jsme vymysleli jednu. Asi s polovinou lidí. A právě od začátku jsme to prošpikovali takovým, řekněme, nasazením, že jsme pak schopni dál rozvíjet všechny ty systémy, co jsme tam dali, ať už je to vizuální kontrola, nějaký labeling, laserování, načítání dílu, totální traceabilita. My jsme postavili v podstatě za tu cenu, abych řekl, my jsme ji mohli udělat ještě levněji, studenku, ještě rychlejší. A my jsme část toho, ty naší úspory obětovali tomu, aby jsme ji udělali prostě nachystanou na budoucnost. Jo, že jsme tam jako nasypali věci, které ta linka mohla bez nich jako fungovat 2-3 roky, ale my jsme se soustředili na to, aby tam byla ta konektivita, aby do budoucna, až ta firma se posune o kus dál, aby tam byla. Já si myslím, že tohle to je ono, že Lean jako takovej by tam normálně těma svýma fintama něco ušetřil, hodně ušetřilo technologie, jo, kdy jsme nahradili operátory v některých případech a jindy jsme zase operátorům dali dost informací, aby nedělali chyby, ale to základní je, že jsme ještě vzali kus té úspory a dali jsme ji do toho, aby ta linka byla nachystaná na nějakých dalších 10 let. Jo, to je ten příklad toho, že nemusí to vždycky úplně jako vybrat z toho úplně všechno, ale jednoduše po kouskách prostě se posouvat.
ale my se dopředu, to je důležitý asi. Já jsem strašně rád, že ty příklady digitalizace ve výrobách existují. To znamená, že když my se chceme sejít ještě 9. a 10. září v Praze k tématu digitální výroby, tak jsme se tímhletím vysíláním nevyčerpali, doufejme. A já bych chtěl poděkovat závěrečným hostům, než nepoděkuji, protože tady máme reakci Filipa Plevače a já mu ji rád ještě dám. Děkuju moc, Lukáši. Já bych chtěl říct, že ať už ta digitalizace vypadá jakkoliv, virtuální obrazy a všechny možné věci, je to v té ekonomice, tam pořád platí selský rozum. Tohle to není žádný náboženství. Je to jeden z nástrojů, který umožňuje té firmě získat lepší konkurenční pozici a lepší budoucnost. No? Jsou to věci, když spadne wow, tak dokáže být velice praktický a velice efektivní. Děkuju. A já chci také poděkovat Radku Navrátilovi a Filipu Plevačovi, že byli mými hosty. Děkuju vám, pánové. Děkuji. Taky děkujeme a krásné odpoledne.